tak jste si přece vzali, že od ledna budete pravidelně cvičit a lépe jíst. Určitě v tom nejste sami. Novoroční předsevzetí se totiž nejčastěji týkají právě hubnutí a změny životního stylu. Naše motivace je po svátcích nejvyšší z celého roku, ale téměř v 90% všechna naše novoroční předsevzetí na konci ledna také končí. Aby to nebyl i váš případ, tak vám chci v tomto videu ukázat 5 nejčastějších chyb a překážek, kterých se nejen v lednu dopouštíme a pak se divíme, že to nefunguje. Tou první chybou je, že děláme příliš radikální změny a děláme jich příliš mnoho najednou. Pokud se přes svátky přejídáme, jíme těžší jídla, cukroví, pijeme více alkoholu než obvykle, tak se často už nemůžeme dočkat nového roku, kdy jídelníček změníme k lepšímu. Je to i přirozená potřeba našeho těla, která si žádá odlehčení. A samozřejmě čím více jsme tělu o svátcích dopřávali, o to větší si žádá změnu, a to odlehčení. Proto je naše motivace ke změně jídelníčku a životního stylu v lednu nejvyšší. Problém nastává, když to s tím odlehčením přeženeme a nastolíme si hned od nového roku příliš přísnou dietu a podlehneme tak jednomu z největších mýtů o hubnutí. A tím je mýtus, čím méně jím, tím více zhubnu. Tato rovnice bohužel neplatí pro zdravé, trvalé a úspěšné hubnutí. Přísná dieta nám sice zpočátku hubnutí může nastartovat, ale hned za pár dní nebo týdnů nám začne chybět energie a některé základní živiny a my pak máme hlad, jsme unavení, nevrlí a máme šílené chutě na sladké. A to nás žene zpátky do původního extrému, buď se zase pořádně najíst, nebo se často nevědomky více vrháme po sladkostech a všech těch dobrotách, které jsme si od ledna samozřejmě zakázali. Naše psychika nemá ráda zákazy, chce to, co nemůže mít. A my si to samozřejmě všechno pak vyčítáme, že jsme to zase nezvládli a pokusy o hubnutí při prvním přešlapu ukončujeme s tím, že na to nemáme dostatečně pevnou vůli. Problém ale není v naší vůli, ale v chybném přístupu. Pokud chcete v lednu zhubnout nabraná kila po svátcích nebo odlehčit jenom jídelníček, tak hlavně jeste. Jeste 3 hlavní jídla a mezi tím menší svačiny. Odlehčete skladbu jídelníčku, ale nevynechávejte důležitá jídla dne a základní živiny. A zkuste se zaměřit třeba každý týden nebo i měsíc jen na jednu věc, kterou chcete změnit a zlepšit. Protože obvykle si toho na začátku ledna naplánujeme změnit úplně všechno a najednou. Takže kromě diety ještě každý den cvičit, brzy vstávat, večer meditovat, chodit všude včas, neodkládat úkoly, nekouřit, nepít alkohol a spoustu dalších skvělých nápadů, co v lednu máme, ale v únoru se na ně rychle snažíme zapomenout. Já doporučuji proto dělat raději malé změny, krůček po krůčku, začít tam, kde to nyní bolí a postupně se dopracovat k větším a trvalejším změnám. Tou druhou překážkou je naše lednová únava. Jakákoliv změna, ať už chceme hubnout, začít cvičit, přestat kouřit nebo cokoliv měnit v našem životě, vyžaduje naši energii se do změny pustit a ve změně vytrvat. A konec roku a svátky jsou často jedním z psychicky nejnáročnějších období v celém roce. Předvánoční stres, všechno dodělat, stihnout, pak ty vánoční maratony, všechny obdarovat, navštívit. A během svátků také často vrcholí vztahové krize, rodinné konflikty, osobní problémy. A ještě ke všemu je závěr roku nejtemnějším obdobím v celém roce, protože je nejméně světla. A právě proto jsme ze všeho pak unavený, vyčerpaný, depresivní, podráždění. A po každém takovém náročném období by mělo spíš přijít období klidu, úlevy, odpočinku, regenerace psychických i fyzických sil a ne ještě větší aktivita a stres ze změn. Je těžké nepodlehnout tomu šílenství novoročních předsevzetí, kdy skoro každý kolem nás od ledna hubne. Ale opravdu doporučuji raději počkat a nezačínat s hubnutím i hned po svátcích, pokud si vaše tělo žádá odpočinek a klid. Můžete začít klidně až v druhé polovině ledna, na konci ledna, v únoru nebo třeba až na jaře. Prostě až budete opravdu připravený a odpočatí. Když totiž neposlechneme naše unavené tělo, tak je daleko větší šance, že nám hned v lednu onemocní a požadovaný klid si tak zajistí. A to nám
samozřejmě zase naruší naše plány a předsevzetí a pak je mnohem těžší zase začínat znova. Dovolte si proto teď na chvíli oddechnout, odpočinout a až načerpáte síly, tak se puste do nových začátků. Tou třetí překážkou je příliš dietní strava. Pokud se v lednu rozhodnete hubnout a jíst podle klasických dietních doporučení, které říkají, že máme jíst hlavně hodně zeleniny, ovoce, nízkotučné mléčné výrobky, tak právě tyto potraviny ochlazují náš organismus a to nám zimně nedělá vůbec fyzicky ani psychicky dobře. Taková jídla máme totiž často podvědomě i nechuť jíst a zbytečně se pak zase obvinujeme, že na to hubnutí nemáme dost pevnou vůli, přitom nám naše tělo dělá velkou službu, když se v zimě brání těmto ochlazujícím potravinám. V zimě potřebujeme jídlem spíš zahřát a pořádně vyživit. Tahle odlehčená strava se hodí spíš na jaro nebo léto, kdy je na to náš organismus lépe adaptovaný. Pokud chcete v zimě hubnout a měnit jídelníček lepšímu, tak zkuste například mléčné výrobky polotučné, hlavně ne žádné otučněné, a konzumujte je při pokojové teplotě. Ovoce a zeleninu také raději vyndejte z lednice a zeleninu spíše jeste vařenou, pečenou nebo fermentovanou. Tučné maso, uzeniny samozřejmě vyměňte za libovou drůbež, ryby nebo luštěniny, ať vám nechybí bílkoviny. A dopřejte si zdravé tuky ve formě ořechů, semínek, rostlinných olejů nebo tučnějších ryb. Z příloh vybírejte spíše obiloviny a celozrnné pečivo, protože mají nejen nižší glykemický index a déle nás zasytí, ale také hlavně pozitivně ovlivní naši psychiku, pomáhají nám na únavu a snižují chutě na sladké. A to se při hubnutí hodí. Tou čtvrtou překážkou je nevhodná pohybová aktivita. Pokud začínáte se sportováním a pravidelnou aktivitou právě teď v lednu, tak pečlivě dopředu vyberte, jaký typ cvičení budete provozovat. Venku je ráno a večer tma a zima. A to pak snižuje naši motivaci a chuť jít se ven projít nebo si jít zaběhat. Myslete na to, pokud si každý rok dáváte předsevzetí, že od ledna začínáte běhat a pak se divíte, že se vám vlastně vůbec do té zimy a tmy nechce. Fitness centra, skupinové lekce jsou sice na zimu ideální, ale nejsou také pro každého. Někdo se ve skupině cizích lidí při pohybu prostě necítí dobře. Proto než si zakoupíte lednové permanentky na lekce, cvičení nebo do fitka, jděte si to nejdřív vyzkoušet. A nejenom lekce samotné, ale i celkové prostředí, personál, instruktory. Pokud se tam totiž budete cítit ve všech směrech, dobře, zvýší to zase jen šanci tam pravidelně chodit. A jakékoliv cvičení, které chceme dělat pravidelně, nás musí hlavně bavit. Proto se nenechte nalákat na lekce jógy kamarádkou, když byste raději chodili tancovat. Najděte si hlavně to, co těší vás, jen u takového pohybu můžete dlouhodobě vydržet. V zimě doporučuji například hot jogu, běžky, plavání nebo i cvičení na doma. Cvičení doma má tu výhodu, že nemusíte nikam ven a ušetříte i spoustu času a peněz. Například rotoped, orbitrek, běžící pás jsou na doma ideální a doporučuji u toho koukat na nějaký oblíbený seriál nebo zprávy, protože koukat do bílé zdi při cvičení baví málo koho. A pokud nemáte místo, tak na internetu najdete celou řadu různých cvičení, jak se i doma pořádně zapotit. Poslední, pátou překážkou je naše netrpělivost. Když máme motivaci na začátku ledna úplně nejvyšší, tak nám velmi záhy prudce klesá, když se nedostavují okamžitě naše očekávané výsledky na váze nebo postavě. My totiž většinou chceme zhubnout hodně a co nejrychleji. Zdravý váhový měsíční úbytek je ale 2 až 4 kg měsíčně. To je půl kila až kilo týdně při optimálním zdraví, pravidelném pohybu a vyváženém jídelníčku. Jestli se vám pak stane, že 2 týdny v lednu necvičíte, protože jste nemocní nebo jste jeli na dovolenou nebo častěji ujedete v jídle nebo jste z toho všeho ve stresu, tak tohle všechno pak zpomaluje hubnutí a změny a tím i naše výsledky. Nenechte si proto zkazit svou motivaci kvůli tomu, že to nejde všechno tak rychle a tak snadno, jak jste očekávali. A zkuste si tentokrát dát více reálné cíle, které můžete splnit. Nechtějte po sobě dokonalé výsledky, dokonalé cíle, když nemůžete dokonale dodržovat svůj plán. A vůbec nechtějte po sobě dokonalost. To je totiž taková naše největší
brzda všech vnitřních i vnějších změn. My se nervujeme, abychom neselhali, neudělali chybu. A pak, když samozřejmě jen trochu ujedeme, nebo nám nevychází všechno přesně podle plánu, což se stává, je to normální, tak si to pak vyčítáme a ukončujeme všechny naše snahy s tím, že to zase stejně nedáme. Určite si proto jen takové cíle, které můžete splnit, a ne ty, které byste splnit měli. A také si dávejte jen takové cíle, které opravdu chcete vy sami. Protože si myslíme, že bychom něco měli změnit, na samotnou změnu nestačí. A poslední rada na závěr, hlavně pro ženy. Nevažte se každý den. Naše váha kolísá v průběhu měsíce vlivem menstruačního cyklu plus minus 2-3 kila. Více než číslem na váze se zkuste motivovat raději jinými výsledky. Co kromě nižší váhy vám hubnutí nebo změna životního stylu ještě přinese? Co tím získáte? Zdraví, více energie, lepší pocit ze sebe, vyšší sebevědomí. Když si totiž budeme připomínat tyhle cíle, tak nám to pak půjde všechno daleko, snadněji, lehčeji, samo od sebe. Tak vám držím palce.